Elata, podívejte se, a právě byla odstartována. Bylo odstartováno, někteří koně tam ještě nebyli otočeni, ale první překážka v pořádku. A teď pozor, teď přijde ta dvojka. Tak zaplať pámbu, nic se nestalo. Třetí překážka, malý vodní příkop. Zleva je tam Železník vedle Fráze a Dynamit. Tak ta naše hvězdná trojice, za nimi hned Forman. Všichni dobře napsali, ale pozor, je tam první pád. Je tam první pád, ale bohužel vám neřeknu, kdo to byl. Snad teď, když se tam podíváme. Daleko hledem a koně najíždějí Taxis. Posté jdou na Taxis koně. Fráze, Dynamit, Železník. Marek tam má pád, myslím. Další pozor, tak tohle vypadalo špatně. Fráze, čele, teď tam má pád na irské lavici. Tuším, že to byla 13, to je sovětský Chutorok. Koně se mi zdá dost zběsile najížděli letos irskou lavici. Ale sledujme zleva. Fráze je tam vedle Železník, vedle Forman a Dynamit za nimi. Takže naše elita v čele. Pozor! Jockey Váňa má pád ze Železníka, jezdec Hanuš z Dynamita. No to je tragédie. To je tragédie. Jockey Váňa už se vzdává, protože Železník mu utekl a doplatil na to i Dynamit. To bylo takový nešťastný moment pro Železníka, kdy... A další pád, promiň, Franto. Na francouzském skoku, jeden ze zahraničních koní, myslím, to byl. Ne, tak to byl Flower. Flower, ano, s Jesem Matysíkem. Bylo to dobře vidět, Fráze šla vpravo, vedle ní Železník a vedle Dynamit. A Železník zaklíčkoval před skokem a Váňa z něj vypadl. Takže do čela se dostal Kladrubský Forman, za ním Fráze. Dva největší favorité z toho ročníku Velké Pardubické došli pouze k překážce číslo 6 a to je neštěstí, obrovské neštěstí. Forman, za ním se vydává Fráze, ale ještě je tam jeden kůň a to je Libentina. Vyčan třetí. Na čtvrtém místě je jeden z anglických koní. Je to jednička Conroach Stream s jestem Chandlerem. Koně otáčejí na pravou ruku, budou pokračovat přes 10A, prodloužený Taxisův příkop a v čele je Forman, na druhém místě Libentina, na třetím Fráze. Ovšem na dráze je tolik diváků, že to snad nemá obdoby, jakým způsobem se tam dostali. Forman, Libentina. Silueta. Silueta. A Fráze je tam třetí. Lorien, Grevot, Rode. No tak, to je zajímavé. Koně, kteří tam skoro v té Pardubické neměli co dělat, když jsou v tom hlavním poli. Ovšem v závěru podle mého názoru se ukáže, že stačit nebudou a ti, kteří měli bojovat o vítězství Železník a Dynamit, ti už v poli nejsou. Tak s devítkou Forman, s jestem Štenclem, za ním Libentina se Zajkem, tam je jeden z cizinců, 17. Je to sedmnáctka, Principe Ice Lodge. S jockeym Naylorem Laylandem koně budou otáčet na pravou ruku, na čtvrtém místě Fráze s chaloupkou, Popleru skok. Vidíte, že pole je ještě dost početné, Popleru skok už absolvovali vedoucí koně a najíždějí drop, zavedení Formana na druhém místě, Libentina na třetím, Principe Ice Lodge na čtvrtém, Václav Chaloupka s Frází, jsou tam také vlachovické barvy, to by měl být Cortés. S jestem Bodlákem Cortés by mohl promluvit do závěrečného pořadí v tomto dostihu. Tak a překážka. Zeď. 17. pořadí, kamenná zeď. Najíždějí Forman s Angličanem. Principe Ice Lodge. Forman, Principe Ice Lodge. Libentina
za nimi pak Fráze, Klonroustream, Lorient, Jičín, a Jičín, Silueta, Silueta s Armitagem a čeká Hadí příkop, Hadí příkop. Všichni v pořádku, nádherně překonala celá ta skupina Hadí příkop a otáčí se na levou ruku na velký vodní příkop, to by nám měla ukázat. Ano, tahle kamera výborně. A teď pozor, další klíčový moment dostihu. Měl tam problémy. Grevot, ten dokonce padá, před ním tam měl problémy. Cortés, myslím. A dostih má za sebou polovinu, Forman stále v čele, vedle něj Fráze, Libentina a ten Angličan. Zahrádka, oba dva Angličané překonali. Je tam také ještě Silueta a Silueta má v sedle vítěze velké liverpoolské amatéra Armitage, čele je teď 17. Angličan, Precipice Lodge, sovětští koně tam už nejsou, nebo jsou někde vzadu. Suchý příkop za lesem, koně teď otočejí na proutěnou překážku a jde se do závěrečné třetiny dostihu. Vpravo Fráze, Libentina, Principales Lodge a Forman začíná ztrácet. Tady je Silueta a tady jsme zahlédli Klonroustream a jedničku. Angličané se drží, tentokrát ve velké pardubické, že by chtěli ten stý ročník vyhrát. Samozřejmě, že by chtěli skok u hangáru. Precipice Lodge v čele. Na druhém místě Fráze, teď přijde velký anglický skok. Fráze velmi dobře, Libentina také a pozor, padá tam Lorient s Jesem Chmelařem a koně jdou na oranici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 koní. 8 koní, za nimi ještě jeden devátý. Poslední Triple Chase skok Havlův. Překážka číslo 27 a pak už se půjde jenom po rovině a přes dvě proutěné překážky. V čele je Fráze s Vaškem Chaloupkou. Libentina. Na druhém místě Libentina s Karlem Zajkem. A přátelé, že by si Vašek běžel pro své páté vítězství ve Velké Pardubické. Fráze ze státního statku Benešov s žokem inženýr Václav Chaloupkou, za ním Libentina, svěřenky je trenéra Františka Holčáka z Motěšic s Karlem Zajkem. Na třetím místě Angličan, který to je, to je to myslím ten, ano, je to ta sedmnáctka, Precipice Lodge s žokem Naylor Leylandem, už ovšem nemůže a myslím, že nejvíce sil má Fráze. I když Libentina teď tvrdě útočí, aby se neopakoval ten rok, když jsem říkal, že by měl vyhrát plnokrevný Lancaster a polokrevný Simon, že by měl odpadnout a došlo to úplně obráceně. Přátelé, posledních několik set metrů, vpravo Fráze, Chaloupka, vlevo Libentina, Zajko. Třetí Angličan, Precipice Lodge. Ovšem rozhodne se mezi našimi. Tady je ještě Forman, který už nestačí a to byl sovětský krek, myslím. Vyhraje Libentina. A jak říká František Vítek, tady vedle mě vyhraje Libentina. Tak, nechme se překvapit. Nechme se překvapit. Fráze se mi zdá, že má ještě dost sil. Vaše Chaloupka a Fráze, Libentina a Karel Zajko. Karel vyhrál velkou s Valenciem. Vašek třikrát s Korokem, jednou s Václavem. A teď to přijde, přátelé. Obrovský souboj. Fráze nebo Libentina. Vašek Chaloupka vyhraje po páté velkou pardubickou Steeple Chase. Libentina. Nebo Libentina. Přátelé, František Vítek měl pravdu. Byl to ovšem strhující souboj.
Vašek Chaloupka, který vyhrál, pozor, ale kdo je třetí? Principál Zloč, z Anglie, čtvrtý Forman. Se Štenclem na pátém místě. Ano, je to Sovětský